spalovnami CF a dnes se zabýváme hlavně v programu toxické látky a odpady. Tohoto programu já jsem vedoucí. A co se týče spaloven odpadů, tak já bych začal nejdřív hodně ze široka. Hodně lidí, když se začne mluvit o spalovnách odpadů nebo spalování odpadů jako takových, tak má dojem, že vlastně ten odpad se do spalovny přiveze a tak nějak zázračně zmizí. Je to i snaha, jak spalovny odpadů podávají jejich propagátoři, takže občan potom nevidí řadu problémů a pokud je nevidí, tak ho ani nepálí. Kdo se snaží spalovny vystavět, tak bohužel ne vždycky říkají úplně všechny informace a úřady bohužel dost často vlastně nechtějí slyšet na některé argumenty. Každopádně nevěřte tomu, když vám někde řekne, že když se odpad dá do spalovny odpadů nebo podobného zařízení, tak je to jako kdybyste máchli nějakou zázračnou hůlkou a on zmizí, v žádném případě nezmizí pro spalovny, stejně jako pro jiná zařízení platí všechny fyzikální zákony, takže i zákon o zachování hmoty, čili to, co do spalovny dáte, tak z ní v nějaké formě vyjde ven, ať už v emisích do ovzduší, někde v emisích do vody a nebo přinejmenším v tom, co po spálení odpadů zbyde, ať už čištění spalin, nebo v podobě popele, strusky a podobně. Do spalovny vchází nejen odpad, ale i spousta dalších látek, které se používají třeba při čištění spalin nebo při dalších technologických postupech v té spalovně. Spalovna funguje v podstatě jako jakýsi chemický reaktor, je to oxidační proces se všemi negativy i pozitivy toho procesu, čili záleží velice na tom, jak kvalitně dochází ke spalování. Na tom závisí hlavně to, co pak z té spalovny vychází v podobě emisí. Já bych zkusil začít trošku vlastně od těch technologií, které se používají. Tadyhle je nákres roštové spalovny, což je většinou ty technologie, které se používá nejčastěji pro spalování komunálních odpadů v současnosti. Když si to představíte jako hodně zvětšená kamna, tak to není vlastně daleko od reality, akorát jsou hodně zvětšená a vybavenější, co se týče toho komína. Když se podíváte na nákres jak roštové spalovny, tak potom spalovny, která se používá daleko častěji pro spalování nebezpečných odpadů, to jsou rotační komorová spalovna, tak vidíte, že vlastně z těch nákresů obrovskou část zabírá ta část, která je zaměřená na čištění spalin. Je to v moderních spaloven tak, protože vlastně musí vyhovovat přísnějším požadavkům na emise a proto vlastně musí mít několika stupňové čištění těch spalin. V některých státech je dokonce zavedená povinnost, že ta spalovna musí vyhovovat i nějaké bilanci dioxinů, pak se tam zařazuje něco jako katalytický filtr, který částečně ty dioxiny rozkládá, aby se prostě vešly do takového limitu. Tadyhle ten nákres je vlastně variace na podobné téma jako ten předchozí rotační komorová spalovna. Zařadil jsem ho sem, protože myslím docela dobře vykresluje to, co se v té spalovně děje. Vlastně tam dáváte směs chemických látek, velice bohatou na prvky sloučeniny a to, co vychází, je logicky potom zase
velice roztodivná směs chemických látek, které jdou v emisích do ovzduší, emisích do vody, nebo zůstanou v těch věcích ve spalování odpadů. V posledních letech se u nás množí návrhy na další technologie, kromě teda těch klasických spaloven. Většinou se tomu říká plazmové spalování nebo pyrolýza nebo splynování odpadů, gazifikace. U nějakých specifických druhů odpadů se mluví o depolymerizaci. Jsou většinou teda plasty anebo třeba pneumatiky. Nicméně pořád je prostě o oxidační proces a proto jsou tady ty technologie, nebo měly by být z hlediska zákona o vzduší posuzovány jako spalovny, byť je to proces hodně jiný. Používá většinou daleko vyšší teploty v té technologii, nicméně pořád musí chlazovat kouřové plyny předtím, než je vypustí někam a nebo dál zpracovává. Tady je vidět vlastně nákres nějakého procesu, který slouží k výrobě takzvaného syntetického plynu, který se pak má použít jako palivo. Někde na tom výstupu je třeba nějaký olej, zase jako produkt prostě toho spalovacího procesu, respektive depolymerizace, tak a ten zase má sloužit vlastně jako zdroj energie. Jinými slovy, tadyhle ty zařízení jsou, tato zařízení jsou většinou určená k tomu, aby dodávala jako výstup nějakou věc, která se pak má používat, ale zase jako vlastně spalovací zdroj energie. A v tom je trošku zakopaný pésy těch technologií, protože většinou při posuzování vlivu na životní prostředí už se nebere moc v potaz, co vlastně v tom plynu anebo v tom oleji končí a co tím pádem může dělat problémy při tom spalování v nějakých jiných zdrojích, které to jako palivo použijí. U depolymerizace jde o to získat vlastně suroviny pro opětovnou výrobu nějakých plastů, tedy polymerů. A zase je to podobné. Dost často tady ty technologie se pyšní tím, že nemají žádný komín. To není tak úplně pravda, protože mívají třeba fléru, která má dopalovat nějaké zbytkové plyny. A současně teda vlastně ty výstupy potom z toho spalování se řeší na nějaké jiné technologii. Samozřejmě bychom si mohli povídat dlouho o těch jednotlivých stupních těch různých technologií, ale na to asi nemáme úplně prostor. Případně, když vás bude zajímat, budu zajímat nějaké podrobnosti a budu schopen na ně odpovědět, tak to necháme na část dotazů. Tady ten nákres zhruba demonstruje to, s jakými problémy to můžeme v případě spaloven odpadů setkat. Jak už jsem říkal, tak do spalovny vlastně vkládáte dost bohatou směs chemických látek v podobě odpadů. Problém většinou bývá v tom, že se velice těžko dopředu odhaduje, jaké bude mít ta směs složení, protože jde většinou o nějaké směsné odpady. To je i problém třeba při spalování specificky plastových odpadů, protože i plasty jsou dneska velice bohatá směs chemických látek. A podle toho potom vlastně vypadá možnost nějak redukovat emise toxických látek do ovzduší a podle toho vypadá pak také složení toho, co z té spalovny obdržíme. Odpadní vody ze spaloven bývají problematické v případě, že se používají nějak při čištění spalin nebo třeba při protírání popílku a podobně.
Obecně se dá říct, že při spalování těch tuhých odpadů, ať už komunálních nebo nebezpečných, zhruba 1/3 toho původního, té původní hmotnosti zbyde v podobě popele, popílku a dalších zbytků spalování odpadů. K tomu se dostanu pak zvlášť v druhé části toho svého povídání. Začněme ovzduším. Tadyhle to je příklad studie, kterou provedli ve Francii v okolí starší spalovny odpadů, kde zjišťovali, jestli tato spalovna, musím říct, že opravdu jde spíš o starší typ, zjišťovali, jestli tahle spalovna mohla mít vliv na zvýšený výskyt Hodgkinova onemocnění, což je vlastně rakovinotvorné onemocnění. A jak vidíte, tak zjistili v okolí té spalovny zvýšené koncentrace dioxinů v půdách, a protože ty lidi nejspíš pěstovali nebo chovali doma zvířata a pak jedli jejich produkty, tak to mohlo u nějakých lidí asi vést právě k třeba k tomuhle tomu onemocnění. Je to poměrně vzácná studie, protože tam nebyl žádný další bodový zdroj znečištění, takže mohli vlastně poměrně snadno zjistit, jestli se jedná o vliv té spalovny nebo ne. Jak vidíte, tak zjistili vlastně poměrně, až poměrně vysoké hodnoty koncentrací dioxinu v okolí, což byl důsledek znečištění ovzduší dioxiny tadyhle tou starou spalovnou. V současnosti platí přísnější limity pro spalovny odpadů, než tomu bylo dřív. Tadyhle jsou hodnoty pro ty škodliviny. Vidíte, tak pro dioxiny tam platí limit 0,1 nanogramu toxického ekvivalentu na metr krychlový. Jsou tady i limity třeba pro rtuť nebo další těžké kovy. Myslím, že za pozornost stojí limity třeba pro chlorovodík nebo fluorovodík, což můžou být problematické škodliviny třeba u těch plazmových spalovin odpadů. Co se týče kontrolování toho, co opravdu jde ze spalovny do ovzduší, tak jenom část tady z těch látek, když se vrátíme na tu tabulku, tak jedná třeba o oxidy dusíku nebo tuhé znečišťující látky, prostě prachové částice nebo oxid siřičitý. To jsou látky, které se v těch spalovnách měří kontinuálně. Ale velká část látek se kontinuálně neměří, to znamená, že vlastně nevíme úplně každý moment, jaké množství těch látek ta spalovna vypouští do ovzduší. Nicméně, když se setkáte s nějakými proponenty spaloven, tak dost často se snaží budit dojem, že spalovna je kontinuálně vydaná a všechno se měří kontinuálně, takže všechno je pod kontrolou a není žádný problém. Třeba ta jedna z nejproblematičtějších skupin látek, čili dioxiny, se měří v podstatě dvakrát ročně po dobu 18 hodin. A tadyhle jsou příklady ze studie, kterou provedl Abel Archambault u jedné moderní spalovny v Holandsku, kde vlastně dosáhli toho, že je tam namontováno semikontinuální měření dioxinů, to znamená, že se prostě po nějakou další dobu sbírají vzorky a pak se vyměří. A
to dává daleko lepší obrázek o tom, jaké jsou skutečné emise tadyhle těch látek do ovzduší. A tadyhle vidíte, že při tom startování té spalovny, přestože tam podle té studie nebyl žádný odpad, tak dochází k vysokým emisím dioxinům daleko přesahujícím ten limit stanovený pro spalovnu. To je právě ten problém, že vlastně v určitých momentech se ta spalovna dostává mimo ten ideální způsob spalování. A takovýhle obrázek dostanete, nebo obrázek o těch emisích dostanete jenom v případě toho vlastně soustavného semikontinuálního měření dioxinu. Bohužel není žádný přístroj, který by dokázal ty dioxiny měřit okamžitě, ale je možné aspoň prostě sbírat dlouhodobě vzorky a jednou třeba za 14 dní pak nechat proměřit, což dává daleko lepší obrázek o skutečných emisích tadyhle těch látek do ovzduší. Rozdíl oproti tomu, když se měří dvakrát ročně, je viditelný, když se podíváme na to, že třeba prostě dvakrát ročně by se to měřilo tady v těch bodech, tak vlastně takové měření nemůže zachytit ty excesy, prostě překročení pro emise tadyhle těch látek. Kromě těch klasických dioxinů, tak říkám chlorovaným dioxinům, se začíná ukazovat, že je u spaloven problém i s bromovanými dioxiny, které vznikají vlastně spalováním bromovaných látek. Tadyhle ty látky jsou dost často přidávány třeba do nábytku nebo do elektroniky. Prostě jsou přítomné v současnosti ve spoustě věcí, které se stávají odpadem. Tadyhle na tom snímku vidíte vlastně měření i tadyhle těch látek v tom pravém dolním rohu. Ty jako jejich emise jsou sice ve srovnání s těmi klasickými chlorovanými dioxiny nižší, ale protože jsou to látky z hlediska toxicity úplně stejně problematické, tak je určitě na místě začít spaloven soustavně sledovat. Tadyhle ta dvě bolavá místa by se měla vyřešit vlastně novým dokumentem o nejlepších dostupných technologiích, který ukládá spalovnám měřit ty chlorované dioxiny semikontinuálně a měly by se u spaloven měřit i bromované dioxiny. Sice ne u všech, ale aspoň u některých. A sice jen nárazově, nebo prostě jenom v nějakých určitých jako podobně jako v současnosti dioxiny, takže třeba dvakrát ročně, ale získáme aspoň nějaký obrázek o úrovni emisí tady těch látek. Nicméně, i když získáme lepší obrázek o emisích těch látek, tak rozhodně to neznamená, že máme informace o emisích všech potenciálně škodlivých látek, které ze spalovny vycházejí. Tadyhle to je seznam různých tykavých nebo semivolatelných látek, které zjistili dva vědci, kteří se zaměřili na emise ze spaloven a pokoušeli se zjistit, co všechno lze najít v emisích ze spalovny odpadů. Bylo teda už v roce 1995 a vidíte, že to je opravdu velice dlouhý seznam. Hodně z těch látek jsou látky nějakým způsobem poškozující lidské zdraví. Je fakt, že když se třeba namontuje účinný dioxinový filtr, tak u řady těch látek zachycuje i jen, nejenom ty dioxiny.
Nicméně pořád je to prostě poměrně dosáhlá škála látek a velkou část nich nesledujeme. Když se podíváme na problematiku odpadních vod, tak ta je, myslím, aktuální hlavně u spaloven, kde se ta voda používá při čištění spalin nebo pro propírce popílku. To je třeba příklad spalovny v Liberci, kde používají vodu pro plachování popílku. V některých případech to může být problém i u splachu z areálu spalovny. Já jsem se s něčím takovým setkal třeba ve spalovně v Lysé nad Labem, kde vody z areálu té spalovny i z místa, kde se překládal popílek a kde mohlo docházet ke splachům látek z toho popílku do vod, končily takové jako záchytné nádrži, ale ta byla zasakována do půdy. Takže vlastně některé látky z toho popílku se touhle cestou mohly volně dostat do životního prostředí a nebo mohly skončit prostě v kalech tadyhle z té nádrže. Další moment, kdy je docela důležité, co se může dostat ze spalovny s vodami, je při požáru. To se samozřejmě týká nejenom požáru spaloven, ale požáru vůbec průmyslových zařízení nebo jiných zařízení na nakládání s odpady. Často se totiž při těchto požárech používají hasicí pěny, používající perfluorované látky, které jsou v současnosti na seznamu látek zakázaných nebo regulovaných stejnou úmluvou jako dioxinida o látky, které dlouhodobě přetrvávají v životním prostředí a mohou kontaminovat potravní řetězce. Tady jsou v současnosti platné limity pro odpadní vody ze spaloven. Jak jsem říkal v tom souhrnu na začátku, tak zhruba třetina toho, co jde do spalovny pevných odpadů, se dostává ven v podobě popela, strusky, popílku. Zase, když budete vytahovat tohleto číslo, tak se často setkáme s protiargumentem, no jo, ale jenom desetina objemu jde ven. Ano, to je pravda. Na druhou stranu, když se dělá nějaká bilance odpadů, tak to nepočítá na objem, ale počítá se to vždycky ve váze v jednotkách hmotnosti, takže nevidím důvod, proč by se zrovna u odpadu ze spaloven měla dělat výjimka, protože to bychom pak mohli argumentovat tím, že skládky jsou vlastně v pohodě, protože tam jezdí kompaktéry a ten odpad vlastně ten objem podstatně snižují taky a přitom víme, že z hlediska nějakých vlivů na životní prostředí to není až tak podstatný aspekt. Z hlediska poměru toho, co zbyde po spálení v peci spalovny, k tomu, co se dostává ven v podobě zbytků z čištění spalin, tak je to 9:1, čili ta část, která bývá většinou toxičtější, je to zhruba tak, že ten jeden dílek popílku obsahuje většinou více toxických látek než ten popel. Říkám většinou a bývá, protože tohle je poučka nebo závěr, který platil v dobách, kdy se v odpadech nevyskytovalo třeba tolik bromovaných látek, jelikož právě bromované dioxiny se ukazuje, že nezůstávají v popílku z čištění spalin, ale
daleko spíš zůstávají právě v tom, co zbude v peci, protože brom je daleko těžší než chlor. Tím pádem bromované dioxiny se kumulují spíš v popelu a ve strusce se spalovem, čili v těch 9 dílech a ne v tom jednom dílku z toho, co po spálení odpadů zbyde. Kromě organických látek jako dioxiny, tak jsou důležité i obsahy těžkých kovů, těch zbycích ze spalin. Když se vrátím k často diskutovaným dioxinům, tak jeden z argumentů je, že vlastně spalovna, včetně spalovny komunálního odpadu, funguje jako zařízení, které ty dioxiny rozkládá a nikoliv vytváří. Tadyhle ten závěr vychází z toho sledování dioxinů v odpadech, které šly do spalovny komunálních odpadů někdy v 80. letech v Německu. Bohužel tahle ta bilance zůstala i v novém referenčním dokumentu pro spalovny, takže pořád je tam house numero, které bylo vypočteno na základě odpadů a skladby odpadů v Německu někdy v roce 1986 nebo tak nějak. A problém je, že v té době vlastně byly dioxiny přítomné v daleko větším množství odpadů a kromě toho bylo daleko víc odpadů třeba z domácích topenišť nebo prostě odpadů, které obecně mohou obsahovat víc dioxinů než současné odpady. V současnosti je těch dioxinů na vstupu zhruba 10x méně, takže z té rozteče, co tam je daná na vstupu, tadyhle v tom obrázku, platí, že spíš v průměru do spalovny komunálních odpadů vstupuje zhruba třeba 20 pikogramů toxického ekvivalentu na gram, zatímco třeba v popílcích a popelu v průměru ze spalovny v Liberce vystupují odpady z hodnotou těch 100 pikogramů toxického ekvivalentu na gram, čili jednoznačně z toho vystupuje prostě odpad s vyššími koncentracemi dioxinů. Ten obrázek je samozřejmě složitější, protože potřeba dopočíst tu bilanci, kolik v celkovém množství těch dioxinů vstupuje do toho zařízení, kolik vystupuje. Tady v každý moment se dostaneme trošku jinému číslu, ale obecně prostě spalovny fungují bohužel tak, že vytvářejí nové dioxiny a většina z nich končí v těch zbycích, v tom popílku v případě chlorovaných dioxinů a v popelu v případě bromovaných dioxinů. Když se podíváme na to, jak jsou hodnocené vlivy na zdraví u právě dioxinů ze spaloven odpadů, tak většinou se tam počítá s přímým působením dioxinů prostřednictvím inhalace emisí, ale už se nepočítá vlastně s přenosem tadyhle těch látek prostřednictvím potravních řetězců, takže se nepočítá s tím, že někdo může v okolí té spalovny chovat třeba slepice a pojídat vejce od domachovaných slepic, nebo že někdo může v okolí spalovny pěstovat krávy a pít jejich mléko a podobně. Prostě bohužel tomu hodnocení na zdraví se bohužel se dost často prostě bere ten nejmenší vliv nebo ta cesta expozice těm látkám, která je u nich nejméně problematická. Teďka bych se dostal ještě k haváriím u spaloven odpadů. Velice často jsou zmiňovány požáry skládek, ale
když zacházíte s ohněm v případě odpadů, tak si s ním bohužel jako někdy zahrává člověk, takže může dojít i k daleko většímu požáru. Tohle to je extrém, kdy skořila celá spalovna odpadů v Argentíně. Nicméně hoří i v českých spalovnách, jako třeba v roce 2009 v Liberci. A tady je příklad havárie, kdy sice nedošlo přímo k požáru, ale v podstatě k takovému nesouladu u technologie u malé spalovny odpadů v Lysé nad Labem. Ta má kapacitu zhruba 3000 tun ročně, což ve srovnání s těmi velkými spalovnami komunálních odpadů je minimálně deseti, ale spíš více, třeba 20 násobně méně. A na té spalovně se zkoušel filtr od firmy Eveco a bohužel se ten filtr neúplně snesl s tou technologií spalování, tady je rotační pec, a tady vidíte, jak to dopadlo. V podstatě došlo k jakémusi ucpání a místo toho, aby ty emise vycházely poměrem, tak je museli pouštět oknem. A bohužel se jim vlastně už nikdy nepodařilo pak tu technologii sladit tak, aby byla funkční. Tady na tom příkladu se dá demonstrovat to, co může být velký problém právě u menších spaloven odpadů. To jsou vlastně technologie, které se v současnosti snaží právě firma Eveco postavit v některých městech v České republice. A jednu takovou vlastně pilotní spalovnu na plastové odpady už postavili v Plané nad Lužnicí, postavili tak velkou, aby vlastně na to nemusela být proces EIA, takže vlastně bez nějakého posouzení vlivu na životní prostředí tam takováhle malá spalovna už stojí, a tím, že vlastně neprošla tím procesem EIA, tak je otázka, jaké má namontované filtry a jak moc bude nebo nebude funkční. Spalování odpadů má řadu aspektů a dopady na životní prostředí může mít i prostřednictvím vlastně ekonomiky nakládání s odpady. Když se vrátím do historie, tak právě u té spalovny převážně zdravotnických odpadů v Plzni se za její výstavbu zaručilo město a město pak muselo platit dluhy za tu spalovnu ve výši zhruba 80 milionů korun a museli rozprodávat nějaký městský majetek, myslím, aby to splatili. Něco podobného se stalo v případě spalovny v Liberci, kde se vlastně město ručilo za splácení dluhu za tu spalovnu, ale díky špatným ekonomickým výpočtům pak skončila německá spalovna jako projekt té problematické části banky IPB a potom vlastně se ten dluh dostal do konsolidační banky, takže vlastně ten dluh za spalovnu nakonec se musel platit de facto z státních peněz, jestli se nepletu. A právě to financování spaloven je i věc, která dost často rozhoduje o tom, jestli nakonec výstavbě nové spalovny dojde nebo ne. Většinou se nedaří vystavit nové spalovny čistě na základě financování
nějakým investorem, ale dost často to závisí na půjčce ze státních peněz nebo dotaci ze státních a nebo evropských peněz. A dost často vlastně, aby ten provozovatel byl schopen potom ty peníze uhradit zpětně, po co investoval do výstavby spalovny, tak si zavazuje obce vlastně tím, že mají zajišťovat stálý přísun odpadů do té spalovny, tak aby pokud možno docházelo soustavně k naplňování té kapacity, a to má samozřejmě vliv na to, jak je nastavené nakládání s odpady v celém regionu, v okolí té spalovny, a může to mít prostě negativní vliv na míru třídění a recyklace odpadů. Dost často se argumentuje v těch dokumentech posuzování vlivu na životní prostředí, že spalovna vytvoří nová pracovní místa, a pokud se to srovná s tím, když byste postavili recyklační zařízení nebo kompostárny, tak vytvoříte daleko víc pracovních míst než novou spalovnou odpadů. V České republice v současnosti jsou v provozu 4 velké spalovny komunálních odpadů. Jedna je v Praze, ta je největší. Má dokonce teďka zvyšovat svoji kapacitu, pak je v Liberci, Chytkově, v Brně, kde má taky zvyšovat svoji kapacitu. Pak jsou spalovny nebezpečných odpadů, těch dříve bývalo daleko víc. Jsem se poprvé dostal k seznamu spaloven odpadů někdy v roce 1992, tak jich bylo asi 150 nebo tak nějak, ne, těch malých spaloven nebezpečných odpadů, v současnosti jich 22, ale jsou větší a v současnosti plánují také navýšení své kapacity, což je vlastně celkově jeden z projevů toho spalovnového boomu, který rozjela vidina zákazu skládkování a zvýhodnění spalování odpadů jako takových. Pak ještě existují zařízení na spoluspalování odpadů, jich minimálně 6, z toho 5 cementárem a jedno je vlastně teplárna ve Břeselé. Když se zkusíme podívat na to, jak vypadá legislativa, která reguluje spalování odpadů, tak v současnosti má česká legislativa vlastně nastavení těch parametrů odvozené z evropské legislativy. Proto ji tady mám na prvním místě, protože má, dá se říct, že vlastně ta česká legislativa většinou za hranice těch limitů nastavených na úrovni Evropské unie nejde. Takže to, co najdeme v našich národních zákonech, tak vlastně bylo nastaveno ve směrnici EU o průmyslových emisích, co se týče právě třeba limitů pro vypouštění emisí do ovzduší, ale i co se týče limitů pro odpadní vody ze spaloven. A v české legislativě je to promítnuté jednak do zákona o integrované prevenci. To je hlavně o pravidlech, jaká jsou nastavená pro posuzování nových projektů, ale i stávajících spalovaných z hlediska používání nejlepších dostupných technologií. Ale pak limity pro ty spalovny už jsou v zákoně o vzduší,
nebo těch navazujících legislativních opatření zákonů o vzduchu. Pak jsou tu limity pro odpady ze spaloven, ty najdeme rozeseté v různých nařízeních a zákonech, třeba pro ty diskutované dioxiny je ten limit nařízení Evropské unie o persistentních organických látkách a to, jak se dá nakládat s odpady ze spaloven, tak regulují vlastně návazné předpisy na zákon o odpadech. V současnosti vyšel nový dokument o nejlepších dostupných technologiích pro spalování odpadů. Platí od prosince minulého roku. Má některé pozitivní stránky, co se týče zpřísnění požadavků na spalovny. To je například sledování emisí rtuti nebo sledování emisí dioxinu do ovzduší, jak už jsem řekl, ale bohužel jako ten dokument nejde tak daleko, jak bychom si mohli přát. A zase, když bych se chtěl pustit tady v téhle diskuze, tak to bylo na dlouho. Když dostane člověk do ruky třeba dokumentaci o hodnocení vlivu na životní prostředí, tak ne všechno se tam řídí podle toho dokumentu o nejlepších dostupných technologiích pro spalování odpadů, ale třeba to, jak má vypadat sklad na odpady, se řídí tadyhle tím dokumentem a to je BREF pro zpracování odpadů nebo waste treatment, čili je nutné, člověk třeba píše připomínky k dokumentaci a tak možná se podívat i tady do toho dokumentu, nejenom do toho o spalování odpadů. Když půjdeme dál a výše, tak ještě existují mezinárodní úmluvy, které vlastně dávají nějaké vedení nebo směrnice nebo příručky pro státy, co se týče stavby nových spaloven, ale i co se týče provozu stávajících. Je to Stockholmská bazilejská úmluva a byť většinou jde o nějaké návodné dokumenty, které nejsou bezpodmínečně nutně závazné pro ty státy, tak se dají používat vlastně k argumentování při jednání s úřady, současně při vydávání integrovaných povolení a podobně. Bazilejská úmluva má řadu směrnic pro nakládání se specifickými druhy odpadů, které se dají tady na té souvislosti použít a tak dále. Pro Stockholmskou úmluvu je důležitý i dokument, který vlastně dává návod, jak se mají vypočítávat celkové emise dioxinů. Mám tady fotku Kostnera, protože jeden z lidí, který přispěl k tomu, jak ten dokument vypadá, je Kostner, ale ne Kevin, ale Pat Kostner, což je tady ta paní, která byla v expertním týmu a hodně vlastně přispěla k tomu, že je v něm pohled na emise dioxinu ze spaloven daleko blíže realitě, než bylo v původním návrhu. Při povolování spaloven je důležitá účast veřejnosti. Vlastně nejvíc může veřejnost vstupovat do schvalování
nových projektů spaloven v rámci procesu posuzování vlivu na životní prostředí, neboli EIA. Ale existuje i proces vydávání integrovaného povolení, který do kterého může veřejnost vstupovat taky daleko více, nebo lépe se to dělá, když máte, když jste občanské sdružení, protože můžete vlastně být přímo účastníky toho procesu jako takového, ale i k samotnému integrovanému povolení můžete jako občan dávat připomínky a ten úřad je musí projednat. Bohužel některé malé provozy, jako je třeba příklad právě té spalovny plastových odpadů v Plané nad Lužnicí, tadyhle tím procesům uniknou, protože mají nastavené parametry tak, že se na ně ty procesy nevztahují z hlediska jejich kapacity. Pak když člověk hledá nějaké informace, tak jsou docela důležité legislativní nástroje, které zaručují právo na informace. Jedním z těch důležitých nástrojů je třeba integrovaný registr znečišťování, kde se můžete dozvědět o tom, která spalovna vypouští kolik nebo předává kolik toxických látek třeba v odpadech, anebo kolik jich vypouští do ovzduší. Sice je to jenom jednou ročně, ale vlastně v té databázi těch údajů už za 10 let, takže tam můžete najít docela dost informací. Účast veřejnosti byla velice důležitá při procesu povolování obnovy spalovny v Rybitví, kde myslím, že došlo asi k největšímu zapojení veřejnosti do takového procesu vůbec. Tohle to jsou snímky z veřejného projednání v roce 2008, kdy bylo nutné ho dělat s tím hokejovém stadionu, protože o účast projevilo zájem zhruba 5000 lidí. Myslím, lidé nazbírali také přes 40 tisíc podpisů pod petici proti tomu projektu. Bohužel teda je to věc, která nás čeká teďka znovu. Dneska jsem dostal čerstvou zprávu od Sáry, že ta dokumentace EIA byla vrácena k přepracování, což je trošku úspěch na té cestě.